Ahoj, já jsem Terka. Čau, já jsem Komi. Zdravíme vás u dalšího dílu ze seriálu o Slackline. Dneska si povíme, proč si koupit gibbona a ne nějakou čínskou verzi z hobbymarketu nebo supermarketu. Kurtna z hobbymarketu by asi nikoho nenapadla, ale raději pojďme ukázat, proč je to špatný nápad. Kurta z hobbymarketu v základu nemá oka, ale takovýhle kovový háky, který můžou člověka zranit, vyšlehnout oko. Nebo zlomit nohu. Takže nebrat. Malou račnu ani pořádně nenašponujete. Prostě to není dimenzováno na slackline použití. Materiál kurtny je statický a používáním se víc a víc natahuje, až jednoho dne praskne. Aby nepraskla, můžete si samozřejmě koupit širší kurtnu. Ta ale nemá správné odezvy. Zkrátka se vám na ní nebude dobře chodit a dost pravděpodobně vás i odradí od tohle z toho sportu. No a co levné lajny ze supermarketu? Největší rozdíl je v ráčnách. Ty od Gibbona jsou kvalitní, super pevné a bezpečné. Pojďme se na to podívat. Levné ráčny mají zuby jednoduché. Viděl jsem, že se ty zuby vylomily. Ráčny od Gibbona mají zuby zdvojené, tím pádem mají i větší bezpečnost a trvalivost. Některé slackliny mají i malý navíjecí prostor bubnu, takže se tam při větší průtažnosti slackliny prostě ani nevejdou. Supermarkety dělají statické lajny, takže pokud máte ambici dělat triky, stejně si budete muset koupit gibbona. Není levnější a jednodušší si ho koupit rovnou a neutrácet za dvě lajny? Úplně souhlasím. Věříme, že se rozhodnete správně a budeme se těšit někde v parku na lajně.